Partnerem tohoto kanálu je VASD Shop. Geek, herní, tipná a youtuberská trička. Zdravím vás, já jsem Nulmax. A já jsem Kouto. A vítáme vás tady u téhle informačky, která bude na kanále Nulmax a Kouto, který je vlastně náš nový kanál. A ještě i na našich obou hlavních kanálech, na kterých mimochodem díky tému tomu kanálu trošku omezíme tvorbu, ale ne moc. Já bych se měl natáčet tak jednou za půl nebo za týden. Za půl týdne nebo za týden. A ty? A já budu točit úplně stejně, protože já vydám video jednou za měsíc. No, přesně tak. takže teda jsme vás chtěli informovat o tom, že máme nový kanál, budeme tam natáčet hlavně Minecraft. Doufejme, že to neskončí jako Fennel. Jo. A to je tak všechno, co jsme chtěli říct, ještě je tady druhá informace. A to je ohledně tohohle světa, kde jsme, a to je Minecraft server pro začínající youtubery. Ano. A podmínky jsou mít 50 odběratelů, mít originální Minecraft a 15 videí na YouTube a z toho aspoň 5 z Minecraftu a ještě je tady jedna a to je mít chuť do hry. Jo, mít chuť do hry. To znamená, což znamená, že se nepřipojíte jednou za rok. Jo. A to bude teda nejspíš všechno. Nejspíš. Ano. Možná, nevím, jo. OK. A teda, to bude teda všechno. Pokud se ta informačka trošičku líbila, můžete nám všem... nám všem, na každý kanál nám dejte like. All prosíme. Ne. Prostě, pokud se nám to video líbilo, tak nám můžete dát like a... to je asi tak všechno. Pokud se vám náš kanál bude líbit, tak nám můžete dát samozřejmě i odběr. A my se sama teda loučíme a uvidíme se u dalšího videa na našich hlavních kanálech nebo na kanálu Nulmax a Kouto, takže čau.